Jak co, kamaráde, jak si umíváš? Hele, snažil jsem se, abys tu tady měl fakt nádherný, takže nějaký jídlo, jestli máš rád pizzu, hot dogy, lednička. No a hlavně tady hodíme tak masisko na grill, aby jsme si mohli trošku užívat. Jo, díky, Danglesy, to fakt paráda, musím uznat. Mám tak jako nabídnu si, ta pizza je výborná. Já už jsem dlouho totiž nikoho nehostil. Luigiho jsem poslal teďka na tábor, takže mám užívačku. No a je mi trošku smutno, co si budeme. Ale tak jsem rád, že si mě konečně kámo navštívil. Já jsem zase rád, že se pořádně najím. Máte to tady fakt skvělý doma. Jo, teď mě neutravuje ani stará. Jo, teda marshmallownek, takže to je fakt úplně v klídečku. Ona si pořád na něco stěžuje. Každopádně mrkněte na Real Geek, náš nový merchos. Máme tam fakt skvělý hadry. Tam, kde si to má znamenat? Takže ty si poslal Luigiho na tábor, je to tak? A já se teď mám starat o Mária jako nějaký otrok a ty si budeš užívat. Hele, tak jsme si snad domluvili, že na starost si vezmu já Luigiho a ty Mária ne. Za to nemůžu, že Luigi je starší a tak jsem ho hezky odkopl. Takže mě začíná dovolená. A lásko, teď mě nezdržuju, já tady mám kamaráda. Aha, takže ty si přivedeš kamaráda a mě si věnovat nebudeš? Jako Dangli, nezlob se na mě, ale to už fakt přeháníš, máme spolu dítě a musíme se věnovat rodině. Já vím, ale tak taky někdy se musím dát do čilu. Jako to jídlo se samo nesežere, chápeš? Paní, já vám úplně rozumím, jo. Ale ten Dangle se umí fakt dobře objednávat pizzu, ta pizza je výborná. No a to si ještě neměl ode mě hambáč. Ne jako SpongeBoba, nějaký krabí hambáč, to je pořádný masískovej. Aha, dobře, takže si mám prostě starat o dítě a ty tady máš dovolenou, mám to tak chápat? Líp bych to neřekl, zlato. Ještě, že si spolu tak rozumíme. Ty chlapi, to je fakt vrchol. Si jako myslíš, že tady můžou dělat, co chtěj? A nás žedají za plotnu a budeme dělat nějaký otroky? Já mám to plný zuby. Však ona vychladne. Jako nevíš, že my chodíme do práce. Teda já moc jako do práce nechodím, ale měl bych to mít jako na starost. No a ona dělá takový ty ostatní holčičí věci a nevím, na co si pořád sakra stěžuje. No, já to taky nechápu. Proto jsem prostě radši sám, no. Mám klid a žádná ženská mě neotravuje. Já někdy si říkám, že to musí být paráda, ale. No víš co, já už mám dvě děcka, plíny na sobě, to už prostě jinak nejde. To bude ten barák. Jo, rozhodně je to on. Haló, nachází se tady nějaká žena? Tohle je nábor do armády žen. Uhuhu, kámo, nějaký skem? Hele, pohlídej někam maso, jo. Hej, ženuško, neotravuj, to jsou zase tady ty podobní prodeje. Nic nechceme, vypadni. Já se chci zeptat tady Marshmallownka, vím, že tady bydlí ženská. Hele, prosím tě, ona má moc práce, neotravuj. Nemluv za mě, Danglesy, paní, co se děje? Jenom jsem se vás chtěla zeptat, jestli si nechcete přidat do naší armády. Bojujeme proti mužům, muž nám totiž lezou pěkně na nervy. Tohle je vlastně odboj, chceme se jim postavit. A růžová barva je samozřejmě vítána. Nejradši bych se tam připojila, Danglesy už je totiž leze fakt na nervy. Co, jak to myslíš, zlato? Tak jo, ženská. Teď odsud sakra vypadneš, nebo to do tebe našiju. Hej, o tomhle už jsem slyšel. Jako říkám, ty žensky se normálně zbláznili. Měli byste jít fakt jako k plotně, ale je tohle. Ježišmarja, každá ženská by měla být kuchta a hospodyňka, ne tohle, zbraně vám do ruky nepatřej. Nemůžu než souhlasit. Aspoň byste dělali jako vylomeniny, nudíš se a pak to tak dopadá. Co? Ty ze mě jako taky budeš dělat kuchto? Tak za to promiň, ale všimla jsi někdy, že bych vařil snad já. Mám to úplný zuby, přidávám se do holčičí armády. Kde se mám přihlásit, jdu s váma. Okamžitě podepíšu přístupový papíry. Skvělý, tak jo. Určitě další voják se nám bude hodit. Už to začíná docela tady napívat, Brugave, no. Však my se těm chlapům postavíme, neboj. Tak jo. Mario, beru sebou, je to taky holka. Přidáme se do holčičí armády. Už to fakt máme plný zuby, slyšíte? Co to sakra? Vy jste se snad pomátli. Hele, ženský, jako omlouvám se, ale takhle to nepůjde. Marshmallownek půjde hezky se mnou. Však ty do armády nepatříš, nevíš ani, jak funguje zbraň. Já za to já vím, teďka tu ženskou pěkně vypakujou. Dávej pozor, myslím si, že mám lepší arzenál než ty. No dobře, to je pravda. Marshmallownku, nedělej to. Co, je mi líto, měl jsi mě poslouchat. Tak a teď se pěkně přidám. Co to sakra, ty jedna ženská. Normálně jsi mi tady přemluvila moji holku, slyšíš? Jo, to teda přemluvila. A to ještě nejsme u konce, naše armáda se fakt rozrůstá. Počkejte, co, počkej, to jako sakra mileš. Tak a dozele, ženská. Teď to prostě rozpustíme, říkám, vy patříte jenom k plotně. A dost. Co se to sakra tady děje? Co to sakra? A je to. Ty teď půjdeš pěkně s náma. Máme prvního
cože? Jungle si! Tak jo, holky, zajmuli jsme prvního muže, připravte pro něj vězení, my jedeme na základnu. Tak a jedeme, jde to jako po másle, holky vyhrajou. Jungle si, pomoc! Co to sakra? Já nevím, co mám dělat, nemůžu tam střílet, protože tam je přece moje holka Marshmallowek. A stůjte! A sakra, tohle snad není možný, normálně mi ujeli s chábrem. Co se to tady jako sakra děje? To je fakt jako nějaký souboj nebo co? Ale to pochybuju. To bych se asi něčeho všiml, ne? Počkej, co? Dej like na video a odběr? No je to v růžové barvě, tak já nevím. Co dávají v televizi, kámo, to mě fakt zajímá, dělej. Tohle je vrchol, normálně jsem přišel o svoji holku a kdo mi teď bude vařit? Zbyly mi tady aspoň kousky pici. Dělej, tohle je extrémní, tohle sám nezvládnu. Potřebuju taky armádu chlapů. Jestli ženský chtějí ovládat Brookhaven, tak máme problém. Co dávají v telce? Dámy a hlavně pánové, dnes to započalo. Podle leteckých snímků si můžete všimnout, že ženská armáda se opravdu rozrůstá. Už mají tanky děla a dokonce i Hammer. Vypadá to fakt děsivě, je tam dokonce i klec. O dalších informacích vás samozřejmě budeme informovat, ale připravte se, že tohle bude velký. Velký? Mně se tak možná chce na velkou. Ježišmarja, jsme totálně nahraný. Co budu dělat? Potřebuju tady nějaký meeting s chábrama. Musíme něco sakra udělat. A jsme tady. Tohle je naše armáda. Dobrý, paní. Jsem připravená. Jo, to je dobře. Máme tady novýho zajatce. Konečně jsme se chlapům postavili. A máme tady dokonce přírůstek. No tak jdeme. A žádný odblouvání rychle. Co se mnou chcete dělat? Paní, to vypadá jako super přírůstek. Konečně máme nějakého vězně. No právě, zavřete ho. Já bych jenom chtěl říct, že jsem nevinej. Chtěl jsem vám jenom říct, že ženský jsou skvělý stvoření. Jo, to říkáš teďka. Já zmlkni. Pomozte mi, sakra někdo. Tak, Marshmallowku. Máme to tady fakt skvělý. Můžeš si vybrat stán. Je to na tobě. Docela mi to tady dává smysl. Konečně to vypadá dobře. Říkala jsem Danglímu, že chci pořád růžovou barvu. A tady je to celý růžový. Paráda. Ale to víš, snažili jsme se, aby to tady vypadalo skvěle. Tak jo, ženský, připravte se. Tohle je jenom začátek. Dobrý. Hej, Danglesy, máme nějaký problém nebo co? Ježíš, můj největší chábry tady. Hele, kámo, ty jsi expert na bojování. Ženský se prostě teďka chtějí postavit mužům. Potřebuju chlapskou armádu, která se jim postaví. A sakra. Hele, to nebude problém. A jak to chceš udělat? Musíme si někde vytvořit základnu. Hele, základna asi, kámo, nebude problém, ale nejprve mě jednou chábra taky zatknuli. A podle informací chtějí tady udělat úplnou nadvládu. Jak bys to udělal? No, tak dobře, to bude chtít důležitý meeting. Hele, propočítával jsem to. Mám tady veškerý plány Brookhavenu, dokonce i koláčový grafy a všechno jsem to propočítal. Já osobně, kdybych chtěl ovládnout celý Brookhaven jako žena, tak se nejprve dostanu na ty nejvyšší pozice. To znamená, že bych zaútočil přímo na starostu. A hlavně bych napadl radnici. Probíj, ty jsi něco říkal? Hele, sorry, ale já na ty přednášky nejsem, už ve škole jsem nikdy neposlouchal, když je co mlel učitel. Bylo to důležitý? Ach jo, tohle nepůjde. Hele, oni mají růžovou barvu, my jsme chlapi. Půjdeme pěkně do modrý, ať to rozeznáme a nejprve musíme zachránit toho vězně. To je skvělý nápad, tak jo. Dobře, dobře, dáme si nějaký modrý bojový útočný věci a musíme teda zachránit chábra, aby nás bylo co nejvíc. Teďka si pěkně udělám chlapskou armádu a chlapi versus ženy začínaj. Tak jo, mám samozřejmě neprůstřelnou vestu, plíny, jsem musel nechat, i když jsem v takovým útočným módu. Helma, jsem asi nachystaný. Tak jo, kámo, můžeme jít do boje. Sice vypadám jako nějaká Lego kostička, ale to půjde. Dokonce jsem si našel nějakou modrou gunu, takže jsme totálně připravení. Co teďka? Je to vlastně jednoduchý, Danglesy. Já je zkusím zabavit, co nejdíl to půjde. No a ty uděláš takový ten klasický výsadek, aby si toho našeho chábra zachránil. A potom už si uděláme jenom naši klučičí základnu a převezmeme zpět velení. Skvělý, tak jo, zkus si zabavit svým modrým tankem. Budeme potřebovat určitě další vozidla, než jenom jeden tank. A já jdu teda na speciální výsadek. Sejdeme se tam. Tak jo, kámo, už jsem teda v Boeingu. Můžeme jít na výsadek. Padák mám připevněný, takže jsem nachystaný. Dělej. Doufám, že se mi to otevře, protože jsem si zapomněl záložní padák, že jo. Jseš připravený? Já jsem tady. Tak jo, akce začíná. No pojďte! Sakra, už jsou tady, kluci versus holky. Tak jo, ženský, ukažte mu, co proto. Rychle do tanku. Tak jo, beru si tank. Tak pojď, nás nedostaneš. Bam!
Dostanu vás. Hele, Danglesy, pospěš si. Zasáhli mě. Začal mě hořet v tanku. Zdrží mě, na co nejdýl to půjde. Tak pojďte. Vypadá to dobře. Ke kulometům, rychle. Haha. Dostanem ho. Tak jo, kámo, jsem připravený. Zapomněl jsem říct, že nemám rád skákání padákem, ale co už. Tak jo. Cíl mám zaměřený, teď mě hlavně nesmí pozorovat. Dobrý. Ty krásu, to vypadá jak brutální palba. Hlavně tam musím, kámo, doletět. Jo, vypadá to dobře. Tak. Tam je normálně palba, střílej po sobě. Tak jo, a jsme přímo tady, v jejich centru. Paráda. Jsem tady. Tak jo, kámo, teď se můžeš stáhnout. Jdu rychle zachránit našeho kolegu. Já taky ustupuju. Rychle pryč. No tak puste mě. Počkej, co? Danglesy? Nazdar, kámo. Hele, rychlovka, jo. Musím tě nějak odsud dostat. To nepůjde. Je to opancéřovaný. Tohle prostě zničit nepůjde. Mám plán, ale schovej se. Trochu to totiž vybouchne. Sakra. Tak jo, hlavně mě odsud, prosím tě, dostaň. Jdu na konec klece. Tak dělej. Vypadá to dobře. Máš melonku. Jdeme zpátky do základny. Já nemám čas, tak jo. Otočit, dělej. Jo. Hele, jsi, že tohle je dobrý nápad? To zjistím, až vystřelím. Co to docela bolelo? Na to není čas, dělej. A sakra, už jsou tady. Prcháme. Převezli nás. Byla to léčka. No počkejte. Johnny. No jo, Dangos. Střílej. Teď ho dostanu. Bam. Sakra, kámo, dělej s Drejzanem. Tak jo, díky, Danglesy, rychle. Ok, tohle není dobrý. Kam budem utíkat? Nevím, tady dolů. Měl by tady na nás už čekat kámoš. Vyzvedli nás, rychle. Kde je? Někde by tady měl být. No paráda, není tady, bys tak nás zradil. Dostanou nás. Smrkni, sakra, někdy tady je. Tak jo, jsem tady. Vidíš to, nikdy by nás nezradil. Musíme ti potom taky dát nějakou tuhle modrou uniformu. Dělej, sedej. No, skvělý. Šlapněte na to. Paráda, teď musíme jenom do naší základny. Jo, ale to bychom si měli vytvořit. Určitě si musíme vytvořit nějakou vojenskou klučičí základnu, aby jsme se jim postavili. Kde to postavíme? To chce nějaký bezpečný místo, kam na nás nemůžou. Jedno bych věděl, taková skvělá rokle. Tak jo, pane, trošku jsme to tady vylepšili. Paráda, kámo. Konečně ti to trochu sluší. Tak to je jasný. Jsem teďka připraven bojovat. K vašim službám, pane. Dobrý, budeme potřebovat vozidla. A co nás teďka čeká? Hele, je to vlastně jednoduchý. Určitě budou chtít napadnout radnici, zajmout starostu a převzít velení. Sakra, takže bychom si měli určitě ještě přidat na naši stranu starostu. To je dobrý nápad. Jo, tak půjdeme do toho. Jsme dobře ozbrojeni. Líp než oni. To je to právě, chlapi. To moc jako nejsme. Potřebujeme tanky a další věci. Pěkně se jim postavíme. Zkusíme jako první zabrat radnici. To si myslím, že bude dobrý krok. Tak jo, takže všichni do tanku a půjdeme pěkně do boje. Jo, přijdu si jak totální frajer. Radši to objedeme trošku bokem, protože ta jejich základna je teďka dost nebezpečná. Jaká holčičí armádní základna. Pojedeme pěkně před radnici, ochráníme starostu a jsme v bezpečí. Tanková kavalérie už je tady, no pojďte. Zaparkujte to tady taky, chlapi. Tak jo, vojáci, teďka pěkně ochraňujeme radnici a hlavně starostu. Vypadá to půjde, za chvíli tady určitě přijedou taky s tankama a rozdrtíme je. Jo, šéfe, já jsem si myslel, že už tady dávno budou, není to nějaký divný? No jako je, teďka si říkám, neměli jsme někoho nechat u nás na základně? Doprčíš, to je pravda, nechali jsme teďka nechráněnou základnu. Hele, víte co uši, myslím, že dva tanky, no tenhle bude prostě jenom takový zastrašující. Tady zůstanou a já se tam jdu podívat. Asi dobrý nápad, sakra, už tady dávno měli být, jak to, že nechtějí napadnout starostu? My jsme jim udělali léčku a začínám se bát, že oni taky něco vymysleli. Hej chlapi, zůstaňte tady, já se zkusím vrátit na základnu. Nechám ten tank, aby to bylo takový fakt jako odstrašující. Ježišmarja, jestli nám udělali něco ze základnou, tak jsme totálně v háji. Co? Co to má jako sakra znamenat? Sorry, ale máme u vás v týmu informátora. Dal nám vědět, co chystáte, tak jsme udělali protiútok. Co to? Oni nám zničili celou základnu. Tak jo, teďka si mě nepřej. Nasmažím to pěkně do tebe. Jsi si jistý? Máš melonku? Můžeš. Tak jo. A teď pěkně ruce nad hlavu, kamaráde. Rychle, nebudu to opakovat.
Co? No prčí si to dobře, teda odhazuju to. Vzdávám se. Sakra, ty ženský jsou nějaký vychytralý. Dostali nás. To není všechno. Tak jo, dostaňte ty dva ostatní lumpy a pěkně s těma do vězení. Ach jo, ze začátku to vypadalo tak dobře, sakra. A mám vás. Tak, a teďka pěkně začne naše nadvláda. Ženský budou pěkně tady velit. Já si střednu ženská. Ach jo, nevyšlo to. Co budeme teďka dělat? Zavřeli nás a to všechny. Tak teďka jsme úplně v háji, hoši. A to jsme měli takovou pěknou armádu. Zavřeli nás do toho růžovýho hnusu. Tak, ty půjdeš jako první pěkně. Odpikat si svůj trest. Teď tady vládneme my ženský. Sakra, za 2000 lajků tohle video bude být pokračování. Je to na vás, lajkujte. A okamžitě tady šupnu další díl.